Tak tohle si posral zlato. Hned mi vysvětli, proč si měl ve 3 ráno tep 120. Co děláš tak pozdě, že máš takovej tep? S kterou holkou si tam šoustal? Cože? Jak do prdele víš, jaký mám tep? To už je stalking na úrovni FBI. Nedělej hloupého. Apka v mém telefonu sleduje tvůj srdeční tep. Tak proč je teď tak vysoký? Asi se mi jen zdál špatný sen. Tak mě nech zase spát. Ve 3 ráno máš tep jako po maratonu. Tak se ptám znovu, s kterou holkou mi zahýbáš? Tohle se tento týden stalo už po 3. Co to meleš? Myslím, že trochu přeháníš. Přeháním? Aplikace nelžou. Proč by ti tak bušilo srdce uprostřed noci, pokud by se něco nedělo? Rys app mi říká, abych napsal: asi jsem na tebe jenom myslel, proto byl tak vysoký. Asi jsem na tebe jenom myslel, proto byl tak vysoký. To je tak roztomilé. Říkám ti, zlato, nic se neděje. Přeháníš. Ne, nemyslím si. Poslední dobou se chováš divně. Mám pocit, že přede mnou něco tajíš. Chci, abys mi to dokázal. Pošli mi fotku své ložnice hned teď. Vidíš, nic na tom není. Děláš si ze mě srandu. To ani není tvoje ložnice. Zapomněl jsem ti říct, že nejsem doma. Či je to teda pokoj? Počkej, to je pokoj mojí sestry. Proč bys spal s mojí sestrou? Jinak to nešlo. Větší zadek, větší prsa. To, jak mě teď rejdí, je něco dokonalého. Je mi z tebe zlé. Don't hate the player, hate the game. Je jí 12. A mimochodem to není moje sestra, ale bratr. Nechal se přeoperovat. Takže nejen, že skončíš v registru, ale si i teplouš. Díra jako díra.